Milá armádo, za 102. průzkumný prapor a 5033. prapor bezpilotních systémů ti k 30. narozeninám přejeme všechno nejlepší! Ať už budoucnost přinese cokoliv, některé věci se nemění. Třeba dělat věci tak, aby to dávalo smysl, nebo táhnout za jeden pro vás. Všechno nejlepší. Do těch dalších let přejeme šťastný let! Tak to bylo 30? To byla rychlovka. Dal bych si to ještě jednou. Armádě České republiky bych přála, aby na nás společnost byla hrdá, aby nemusela být nikdy součástí válečného konfliktu a zároveň, aby byla špičkovým partnerem ve spolupráci s ostatními zahraničními armádami.